Pořad vám přináší BU2R. Městské projekty Budweiser Budvar. Tento pořad vám přináší Jägermeister. Něco, co je podprahovýho a drží to člověka furt. Punková je třeba nezbednost. Máme tu nejlepší muziku, to je jasný. Kdyby tady hlavně byla nějaká válka nebo problém nějaký, tak věřím, že my všichni uděláme nějaký skladby nebo budeme to upozorňovat. Provokace, protest. Nebejt ovce, no. Skočil jsem po hlavě, no to bylo takový jako... Oni mě nejdřív teda kluci drželi za nohy, aby se nevypadl, tak já jsem kážel na to, že to byl nějaký momentální úlet. A v tu chvíli, co mě pustili, tak jsem vyskočil znova a dopadl jsem takhle na všechny čtyři. A tady jeden, jak je ta zatáčka, tak mě šel zachraňovat jeden můj kámoš, já jsem bezvědomý a tady jsem spadl ještě pod jedoucí auto. Jsem nechtěl na vojnu a tady už se to nedalo zvládat. Měl jsem 48 zlomenin a dvě přešivované kolena. Není tam, kde sednout, takový věci, ale se musí po nás počítat. Já totiž nežiju doma a... Jenom takový odpárací prostor. V pyžamu zásadně nespím, protože přijdu domů, tak jakože se oprásknu do té postele, pustím si fotbal a zapomenu se převlíknout do pyžama. Tím pádem jako se většinou ráno probudím v tom, k čemu jsem přišel, v čemž zase v zápětí odcházíme, jako do restaurace nebo takhle. Takže mi to někdy vydrží 14 dní na sobě. Normálně takhle ne. Jak se hneš, tak se hneš. Ano, a pak mám rád kanály se zvířátkama, to je moje. U toho se hezky usíná. Stanu v ty 3 hodiny odpoledne ve 4. Oblíknu se nebo spíš neoblíknu, záleží, v jakém jsem přišel stavu. A jdu do zlejch časů do hospody. Tam jsem tak jako do 6:30, tam se pokecáme, sednu se na 18 a jedu do sudu. Tam se pokecáme, najednou zjistím, že je 5 ráno, že zavírají a že musím domů, no tak si jdu jako lehnu do postele a ráno vstanu ty 3-4 hodiny a jdu ke zlejch časům. A mezi tím jako v pátek a v sobotu vyrážíme na koncerty. Já chodím spát většinou za světla. Tak když si uděláš takhle pěkně a začmáruješ to a dáš si špunty do ucha, k tomu si dáš 2 zolpidemy, tak je ti celý svět ukradený. Pro mě punk je můj osobní postoj. Takže jestli pro někoho je punk to, že sedí na zastávce a pije víno, tak mu to neberu, ale pro mě je punk to, že nejím maso, nekouřím.
neberu svobodu ostatním lidem a líbí se mi tato hudba. Naše první album z Pipes and Pines. Tady andílek, co jsme dostali z Pipes and Pines v roce 2012 za punk a hardcore. Nedávno vyšla deska Boy, která je v takovým luxusním obale. Je fakt mohutná. No a doufáme, že za to dostaneme anděla příští rok. Na ledničce mám nálepku Straight Edge, protože už asi 12 let nepiju alkohol, nekouřím, neberu žádný drogy. To je ta druhá odvrácená tvář toho punku, že jedna strana jsou zaměření na to pití, na ty drogy, na ten alkohol a já hledám ten extrém v tom druhým. Pro mě je to super cesta. To je moje sestra Terča a přijela za mnou na návštěvu z Moravy a teď jdem společně vařit vegetariánský oběd. Spíš veganský, protože ty se stravují vegansky a myslím si, že to tomu punku patří. Absolutní svoboda, nebrat tu svobodu těm živým tvorům, ale... Tady je jasný důkaz toho, že punk stále žije. Já nesmím pít alkohol, mám nějakou cukrovku zblázněnou, mám epilepsii, prostě mám cirózu, já to je v posledním stádiu, takovýhle věci, jako ne. Já tohle se neřeším, jako mě je úplně, ale úplně jedno, co bude zítra. Jestli se zítra probudím nebo neprobudím, mě to je tak jedno. Poslední měsíc třikrát rychlou sanitkou mě odváželi z této postele. Pipes and Pines, tam je nás pět členů a tři nepijeme, což je taky neuvěřitelný. A v dalších kapelách taky jsou všichni slušní kluci prostě. Jsme spíš na té vlně té čistoty, dá se říct. Nebo zdravého životního stylu. Dobrý. Z kokosu, že? Asi jo, je to dobrý. No hele, já v podstatě se snažím nejíst nic, protože si myslím, že žádlo jako člověka otravuje. A dá se plno nahradit jako tekutou stravou, jako třeba místo třeba guláše s knedlíkama si dám 4 piva. Jak tam chodíš s deskama? S deskama, ale občas to lezu po čtyřech, když jdu to... No to je lepší. To je lepší po čtyřech, protože... Tohle mě nedonutilo ani jíci pro pivo. Ty tady máš hnusně uklizíno, fuj. Z toho je mi nablití, ty vole. To víš, mám teď babu. Jak já mám strašně rád zvířátka, ne? Tak mě při tom uklízejnicky sere, že vymetlu z postele nějaký broučky, ty vole, a tohle. Broučky? A ty vole, no, teď to musíš vyhodit, ty vole, to ne. Ale čteš vůbec knížky nějaký? To si myslím, že by měl znát. Asi každej, že jo? Jo. Už. Synu, nekupuj si kokain, kupuj si speed. Ušetříš půlku peněz a zažiješ dvakrát víc srandy. Tomu já říkám otcovská rada. Předtím jsem čet Bibli a ono je tam v podstatě napsané jinými slovy, to samý. Bibli tu Bibli. Jako, to je to samý, to je nějak v Koránu nebo takhle prostě stejný. Jako v Koránu, Koránu. Je úplně... Byl stejný ten jako systém vymývání mozku, no někdo vymývá mozek kecama, kdo je kozama, že? Já jako chápu to, že Předí to jako... koksem, vole, vždycky je to vodka, vole. Keci, kozy, koks, vole. Kristus. Kristus, kurva. Co mě v podstatě vychovalo, nebo co je pro mě asi víc punk než nějaký Sex Pistols, nebo Ramones, tak to jsou rychlý šípy. Na těch jsem... vyrostl, mám tady třeba knížku Jaroslav Foglar, takže vlastně o celém jeho životě. Jacksona tu mám rád, to je úplně skvělá knížka o jeho životě, a jaký to byl velký dříč, fakt makal, ten neměl vůbec žádný život. Tady třeba mám knížku CBGB, to je legendární klub v New Yorku. Ještě jsem zapomněl zmínit, že tu bydlím s dvěma kočkama. Se jmenuje Borůvka a druhá Malina, ta je bílá a to se stydí. To jak já. Pokud mi to kočka nestrhne, tu zásunu, tak mám většinou za to, že jinou, protože já nemám rád světlo. Můžeš to zadělat? Nemůžu, protože je to stržený od kočky, víš? No. A to bych si musel vzít
štafle, vylézt na štafle, udělat tohle, vrátit štafle zpátky. Takže tak do 2 let tohle bude opravený. Žádný jídlo. Je čas do sebe dostat nějaký kalorie v podobě piva. Klasicky si dáme 2x minimbré. A to ze mě bude mít každý nešpor a tyhle ty blázencích radost. Já bych doporučoval naopak lidem pít a užívat si, dokavať to je. To je pro mě, jo? No to jako, no. Let's go! Let's go! Čau. To je jinak Honza Peterka, legenda českého punku. Já si ho pamatuju nebo nepamatuju, ale vím, že měl kapelu Mrtvý miminka. No, nějak tak. Máš nějakou nahrávku ještě? No, to jsme někde ztratili. Jo, to je škoda. A co děláš za práci, taková legenda punku? Teď nic zrovna. No, je přesně. Kolik máš desek? Počítám z toho? No, nějakých 16 nebo tak nějak. Já mám asi 300. A co na dnešek, máš připravený? Všechno? Hele, no tak snad jo, něco jsem vzal, nějaký pár desek a uvidíme, co budu pouštět, no. Večerní ovce, nesádě ještě černější, nejdeme stavem, je nám dobře na kolej. Je podle mě úplně chybný pohled na ten punk, že ten punk je pro nás jakoby životním stylem. Je to něco, že prostě už v téhle komunitě je nám dobře. A to je hezký právě, že má scénu, kdy, když někdo je moc malinko nebo něco, takhle se nehodí, tak jsme kamarádi a řekneme si jeden druhýmu, hele, tohle už smrdí, jo, měl bys to nechat, nebo takhle se podporujeme vzájemně. Poprvé na 007 jsem byl přesně v roce 1982. Tady probíhal první koncert Vysacího zámku. V roce 84 jsme tady poprvé hráli na sedmičce písničku. Tenkrát se jmenovala Sid Vicious byl nevinnej. August! Nazdar. Čau. Čau, pičo. Nazdar, Zenko. No akorát. Pro mě sedmička jako jeden z naprosto zásadních jako momentů jako v životě, co se jako třeba v tom punku jako odehrávalo, jo. Tady začínaly mladé kapely a plno jich tady vyrostlo. Už to není jak v těch jako kdyby 90. pozdních 90. kdy byli lidi jako kdyby natěšení na všechno, jako dělo se jako kdyby do pár klubů. Je to prostě těžší, no, ale zatím to zvládáme bez grantů a bez nějaké jako kdyby podpory státní, po případě nějakých jiných příspěvkových organizací. Ale jo, no, tyhle, tady se to kurva nabláznilo, tyhle. No, na jednom pohledu jsme poprvé v životě vystupovali na sedmičce. Tenkrát to muselo být všechno na takzvaný povolovačky, kterou jsme neměli, tak Honza Houbert zpěvák z Vysocího zámku to udělal tak. Je tady někdo, kdo by si chtěl s náma zahrát? Och, tak jsme se jako tak jako přihlásili jako s Ádou a zahráli jsme právě tadyhle tu písničku. No, my se dlouho neviděli, čau, kámo.
Síla není třeba představovat. Nazdar! Petrka, ten, to je studnice moudrosti, ten ti řekne ten správný názor. Až si na něj vzpomene. Tohle je Plostrávos, to je Honza Milič, taky pěkný číslo. Máš takovou trávu, ty vole. 84 garáž, kytaru jsem měl půjčenou, hele, já jsem hrál tenkrát asi 4 roky a neměl jsem svou kytaru. Jako, on mi půjčil bubny, my jsme tam byli předkapelá prezident, zase domlouváme, co budeme hrát. Co bude? A co děláte teď? Čím se živíte? Já už léta dělám reklamního grafika. Já dělám film. A já jsem v podstatě zůstal u punkového produktu, což je potištěný tričko. Já pracuju s toxíkama, dělám přijímačky na nějaký vejšky prostě, na starý kolena. Na teologickou fakultu a na medicínu. Ale my jsme úplně normální lidi, akorát, že ten svět okolo, který si myslí, že je normální, normální není. Máme 4 děti. A naše jedna z dcer, která nás fakt natáčí, nám řekla, že pankáči už tady u nás v republice vymřeli, ale jedna rodinka zůstala a to jsme my. To je můj manžel. Pipes and Pints is like a dysfunctional family that works on stage like one piece. Já konkrétně dělám asistenta režie u filmu. Surfař. Jsem taky terapeut. Mě to začalo Vinnetouem. Prostě se mi líbil Indiáni Vinnetou. A pak jednou vzala Segna na nějaký koncert punkový, nevím, jestli to byla Znouzecnost nebo něco takového. A najednou jsem tam viděl před tím barákem, před tím klubem, prostě kluky s čírama, prostě ty moje Indiány. Prázdniny mezi třeťákem a čtvrťákem jsme s pár klukama obsadili jako i barák Milada a to skvotování mi vlastně umožnilo to, že aniž bych si musel opustit školu a vydělávat na nájem, tak jsem mohl dodělat školu, odmaturovat a vlastně bydlet s klukama a začít se o sebe starat. Oh yeah. Living a hard life, I guess, childhood, a divorce of your parents, wrong friends. That's like how I went into the punk rock. Right down the middle! If I look back, it was mostly kids that are lost and they don't fit in into another group of people. And they get attached to metal, hardcore, or punk, and they feel home there because everywhere else they get rejected. Are you ready? From here and on, we're going on day by day, growing on, going on, getting stronger every day. That's like one of my favorites, actually. Čau, Bany. Jak je? Čus. Teď jsme tady na místě, kde se potkávají desky, punkový a knížky. A v určitém ohledu tohle je přesně to místo, které pro mě opět definuje ten punk, že vědět, co se kolem mě děje, mít ty informace, získávat je, umět s ní pracovat, sebevzdělávat se. Je to i o té muzice, hodně. Co to lidi na to zapomíná. No nebo spousta lidí, no. To lidi jenom. No. Vyšlo to na Stonehenge Records částečně, což je starý label z Francie. Dělají si to všechno sami, tisknou si obaly sami. Ta punková scéna ti vlastně jakoby umožňuje reálně plnit ty sny, který máš. Vychází toho tuny, že jo, vinyle zpátky. Kapela Bomb. Odkudže jsou, z Washingtonu? Hele, já vlastně nevím. Super, Bany, tak já si to vezmu, fakt. Ne, tak mi ji zabal. Dneska
dneska je vlastně benefiční koncert na náplavce v Praze. Hraje Hamba, naše další kapela, taková hardcore punková. A pak tam hrajou My Dead Cat z Brna, Repelenti a ještě Just for Being. Jde o to, že si potřebuje vybrat nějaký peníze na přestavu domku pro člověka, který měl těžký úraz na lyžích a ten domek se potřebuje přestavět tak, aby byl bezbariérový. Je to táta jedný naší dobrý kamarádky a to je ten hlavní důvod, proč jsme se tady dneska večer sešli. Strašně vážím každýho, kdo dokáže v této skurvené době vychovávat svoje dítě. Bejt pankáč, když jste mezi kámošema na koncertě, to umí každý blbec. To není žádný umění. Ale udržet si svoje ideály a principy, toho se držte a na to makejte. Díky. Tady by to mělo být vlastně jako tak, že tady bude nějaká generace nová 16-letých, 17-letých, 18-letých kluků, která by nás měla vlastně úplně převálcovat, jakoby nás starý. Úplně by nás měla prostě přejet. Ale není. Čau, Peťa. Zazná, čau, čau. Čau, čau, čau. Tak je, vole. Výborně. Tak to je super, ty vole. Tady, jo. Kolik mu je? Dobrou mu tři. No, vydá. No. Ty už se pomalu nějakou tu basu, vole. Už má kytaru. Už má kytaru a bicí. Začít to drtit, vole. Mí dítě je docela velká zodpovědnost. A opravdu jako pak se někde dovědě, že tu dítě prostě jako trpí, vole, zatímco, vole, tatínek, vole, si chlastá, vole, v hospodě, vole, nebo schání, vole, prachy na nějaký matroš, nebo já nevím co. A tak jako prostě já jsem nezodpovědný a tak moje odpovědnost je to, že dítě nemám, jako prostě, já s dětma nechci mít nic společného, ale to. Co vy, kluci, s dětma? Já jsem nezodpovědný, že tak jenom já. Proč bych jako dával ekosystému jako další otroka nasrat? Jdeme se rvát! Sesek, se mi dej pokoj, jste jsou pouze násilí. Nemůžu. Bolševici, to byla sranda, ty vole. Tohle to je daleko nebezpečnější a záludnější a mnohem horší. To bylo před KSČ na Starou Máku. U VKSČ tam měli nějaký barák, tak jsme si jim tam vyčúrali, no. Dneska se zkus vychcel před parlamentem, ty vole, to bys leče. Ne. Myslím, že ty malí to mají mnohem horší. Svým způsobem, protože tenkrát, když jsme vyrůstali my, tak tam bylo jako jasný, že tady jsme my a tam je bolševik. Když to jako dneska ty lidi jako, že jo, dneska žijou a vyrůstají v informační válce. Zrovna včera jsem se bavil s jedným známým a on mi říká, hele ty vole, v čemu mám věřit? V jednou článku čtu, že Američani přistáli na měsíci, pak si přečtu prostě druhý článek a tam mi tvrdí, že Američani jako na měsíci nepřistáli. Čemu mám věřit? Já mu říkám, kurva, věř, čemu chceš, jako, tam jde o to prostě. Věř svý intuici. Ono zase je dobrý se třeba o to trošku zajímat, protože i když se o to nezajímáš, tak se to dřív nebo později semele stejně, jako pokud to takhle půjde dál. Ono se to semele, ať se o to zajímáš nebo nezajímáš. No, jasně, jo? No, tak, se o to víc. Číslo účtu seš, no. No. Já ne, já rozhodně. Já bych asi mrdal každý systém, jako jo, protože jsem mrdal komunisty a mrdám tenhle systém. A bydlím na obvodním úřadu, nebo jak se to jmenuje, městský úřad. Neplatím nic, jako žádný pokuty, nic, prostě nezajímá mi to, jako mám miliony dluhů, jako to, ale neřeším je vůbec. Protokol o vydání hodnotné věci. To jsem šel po ulici a prostě mi se brali z policajti, všechno jim otrhali. Řetěz. Oni mi vrátili potom. Takže byli hodný nakonec. Tenkrát byli lepší ty policajti, se mi zdá. Jako. Dneska je na všechno zásahovka, že jo? To jsou frajeři, kteří chtějí bouchnout. Jo? Dneska jsou ostřejší, jako mnohem. Větší svině. Chceme milovat lidi, chceme milovat sami sebe a žít nějakým, vole, nějaký harmonie, jako indiáni. A taky vyhubili, ale my se nedáme. Hey, thank you very much for having us. Security guys, fuck you. Díky moc, byli jste skvělí. Jestli po 40 letech ta subkultura vlastně má ještě ten smysl, jaký měla na tom začátku. Ty kapely, které s tím přišly v 70. letech, tak to rozhodně jako nemínili tak, že budou 20 let vydávat desky.
to byla věc, která měla svým způsobem explodovat, vybuchnout a skončit. No future. A řekneme hovno! No. Hovno! Tento pořad vám přináší Jägermeister. Tento pořad vám přináší BU2R. Městské projekty Budweiser Budvar.